mluvení je lektorem řízená aktivita. Proto ráda dávám ten příklad, že mluvení není otázka, co jste dělal o víkendu. A abyste mi dobře rozuměli, to neznamená, že ji nemůžeme studentovi položit, ale my dneska budeme mluvit o mluvení jako řečové dovednosti. To znamená, my tu řečovou dovednost trénujeme a trénujeme ji podle těch komunikačních situací. A to si vyžaduje naše řízení. Mluvení je pro mě ze všech čtyř řečových dovedností zdaleka nejnáročnější. Já jsem se s ním prala nejdéle a nejvíc. Potřebujeme toho studenta nejdřív připravit na to mluvení, přesně definovat, jaký je výstup. Co je výsledkem toho mluvení? Domluvit se, sdělit informaci, zeptat se, to bude vypadat potom jinak, že, ten trénink. Rámec hodně se věnuje hodnocení mluvení a definuje 5 kategorií, ve kterých bychom měli studenta hodnotit. To už pro mě bylo strašně úlevné, že vůbec vím, na co se v tom hodnocení mám zaměřit. Může komunikovat pouze tehdy, pokud ten jeho partner bude opakovat různými způsoby, co chce říct, aby mu porozuměl a současně mu pomůže říct to, co ten student, ten cizinec chce. Miluju aktivitu, která se jmenuje Speak Dating. Pila. Tak, aha. Pila. Jo? Dobrý. Co dělali? Dívali se na televizi. Dokáže se bez přípravy na B1 zapojit do hovoru o tématech, která jsou mu známa. Co to znamená? Že student A2 to bez přípravy nedokáže. A teď vám ukážu něco, co máme rádi všichni, jako studenti i já, a je to telenovela. Katka chodí s Markem. Kdo chce pokračovat? A takhle můžeme pokračovat. A znovu se přesouvají ty obrázky, znovu se přesouvají ta slovesa. Na B1 začínáme studenta učit argumentovat. Pro, proti, souhlasím, nesouhlasím. Student 1 musí použít tyto fráze a pozvat studenta B. Nechceš jít do kina na nový film o Bondovi. Student 2 reaguje. To je skvělý nápad. A kdy? A student 1 vybere ze své tabulky nějaký čas, kdy má čas. Co třeba, co kdybychom šli v pondělí ráno? Student B, překlikávám se, se podívá do své tabulky a řekne, promiň, ale nemůžu v pondělí ráno, musím pracovat. A tak dlouho si přehazují ty termíny, až se shodnou v tom pozitivním smajlíku. Mně se tam líbí třeba zmínka o tom vědném přízvuku. On zná opravdu už dobře strukturu češtiny a umí ji převést do té praktické řeči. A teď se vracím k těm studentům, kteří říkají, že nemají s kým mluvit. Sama dělám nahrávky a nechávám studenty mluvit podle té nahrávky. Co vidíte na obrázku? Co potřebujete, když jedete na výlet? Já chci, aby si to student hezky připravil za domácí úkol a buď teda mi to řekne příští lekci, anebo ideálně, když se nahraje. On je nucen mluvit i doma, mluví se mnou a reaguje na moje otázky. On nemůže skákat do ruštiny, do angličtiny, do němčiny. My ho musíme naučit říct si o pomoc česky. To, že se zasekne, je v pořádku, to je úplně normální situace, ale ten problém musíme řešit česky. No a k čemu bych vás ráda vyzvala už od úrovně A1? Jakékoliv reálné situace vás napadnou, zapojte do lekcí. Tohle je jenom prostě moje malá ukázka.